Čaute lidi, dneska si zahrajeme Roblox a na něm si zahrajeme 100 Players Hot Potato. Jo. A předtím, než začneme, tak bych byl rád, kdybyste mi dali like a odběr. Dobře? Dobře, tak Ne. začínáme. Se napojuju a... Tak jo. Měli bychom to mít. 5 lidí, ovíčko. Tak. Dobře, hej. Počovat? Teďkom šel tolik? Nebo jako... Asi, no, nevím, jak se to, no, jako měla by to být horká brambora, kde vyhraje jen jeden. Takže... Co? Co se teď stalo? Vím, že někdo mě chtěl vystrašit, ale jako... Jo, to bylo asi test matiky, no tak toho se bojím. Nebo nevím, z čeho to byl test, ale prostě jestli to byl nějaký test, tak se bojím. Dobře, tak. Dobře, tak. Máme tu... OK. To je starý mím, jakože tady... No, mím. Brainrot. To ve svém videu nechci nějaký brainrot hnusný. Dobře, tak nějaká liška. OK, tak ten obličej byl docela cringe. Počkej, ty jak ukáž, ty tak radši ne, to nepotřebuji zase tak vidět, nej, zase tak... Tak jo, mám. Tomu nemačkám aha, jsem mačkal něco jiného. Jako, nemačkal jsem večko, ne. Ne. Dobře. Hlavně budu opatrný. No, tady moc nejde. Asi není, jako ne každý, který je hned vedle mě, má asi mít bram. Ok, beru zpět. Tak. Proč jsem si to vzal? Ok. Proč to mám já? Okay. Tak. Zase? No, dobře. Hele, už si to budu mít zase, tak už na to fakt nemám. Nemám to. Au! Dobře, tak budu radši opatrný. No, to... Hej, prosím, že já nechci mít hlavně brambo... Kamo! Dobře, tak já jsem udělat obíčko. No a jestli nebudu, to asi nestihnu, ale...
vyzkouším. Tohle bude lehce, tak... Dělej, rychle, to stihnu. Ne. To jsem? Ne! Ok, tak asi nestihnu. Dobře. Tak, game starting and... Ne, hej, game start. Už začala. What? Kámo, mi se to zase už rozbilo, tak já se musím zase napojit. Dobře, a zase se odpojím, napojit. No dobře, tak. Co bychom mohli dělat? Půjdu za tímhle týpkem, který drží 2 brambory a má docela hezký obličej. Aha, on nic nedělá, ne, tady jen tak. Robuxy! A vlastně já už mám. Já jsem jich 500 a teď už jich mám jen 6. Já to jsem docela dobře prodělal, co? No dobře, jumpscare everyone, to kolik to stojí? Na to nemám. Já bych ještě potřeboval... Ok, radši nebudu počítat. Já si konečně dám volno očko... Dám si konečně volno, no. Klid od školy. A protože už vážně na to ne... Dobře, a to už je mi jedno. Ne. Vážně? Už zase jsem spadl. No dobře. Tak i počívat. To je idol? No to ne idol? No, můj idol to moc není, to... Max... Kam to tak idol pro... Odmysl. Dobře, a teď se to sakry řadí. Tohle mi odpovídá, že ano. Počívat. Co? Co to je? No dobře. Nemusí... Bonnie? Bonnie z FNAFka? Akorát, že tělo má vlka. Vlka, no. Tělo má, na tričku má vlka a prostě asi typek nebo typka utratila všechny robuxy za tu hlavu a na ostatní tělo a na tělo jí nezbylo. Ale dopadla takhle. No to už. Dobře, ale nejsem zase tady tak divně hezký, ne? Tenhle třeba hezký. No počkej, tenhle. Hezký. Nebo tenhle. Jako jo, docela hezký. Ale třeba... What? On je v trenkách a jak... Takže, no tohle není hezký. Takže má růžové vlasy, to mi nevadí. Ale on slintá a ještě je v trenkách. Kamo, ty jsi přišel z večírku a zapomněl si obličejný? Nebo jako co? On je asi... velký alkoholik. No to už tak. Dáme obíčko. Kamo, hlavně, že když natočím video, tak mi obíčka jdou úplně perfektně, ale když ho začnu točit, tak vypadám jako nějaký nubáček. Ok. To už. Dobře, tak hop. A teďka. Startuji šipku sem. No, to nepotřebuju. Ne, my jsme začali, dobře. No, hlavně, že dám bramboru. Tak, kolik jich jako umřelo? A
87. To je. 13, jo, jenom. Tak málo. Dobře, už zase. Už není. Baba. Tak jo. Banán. Jo, to mě. Nemyslel, že... dobře. Ne vždycky je moje logika mat. Počkej, co to je za... Bože, El Coblino. Já mám nějaký divný zelený skřet. Dá divný zelený goblin. A ještě, že to nejsem já. Další. Hezky pozdravíme. Papa. No, tak. Počkej, tak když po mně nikdo nejde, tak co bych měl dělat? Tak já nevím, já začnu tancovat prostě. Prostě začnu tancovat z nějakého důvodu. Emoty, já si třeba tenhle. Ok, to jsem neměl dělat, Ne, kamu! Aspoň mám čas na dělání toho ovíčka. Tak, ne. Já už na to nemám. No já se budu tvařit za chvilku jak iShow Speed tady. Počovat. Jo, to je ten obchod. Už zase se mi to stalo. Že jsem se zase bugl. Já mám asi rozbitý počítač nebo něco. Dobře, tak zase si kliknu a měl bych už to mít v pořádku. Dobře. Počovat. Jo, aha, to je jich na jednom kolem už tolika. Jo, pojď. Ok, tak nic. Tak. Jo. Já mám počovat. Já jsem dělal tohle, že... Ne! Ok, ale pojď rychle. Než zase už to... Ok. Ne! Proč? Kamo. Hej, a jestli teďka to video natočím a pak začnu zase hrát nějaké ovíčko a začnu být a budu v něm dobrý, tak asi už vážně nevím, co je. Počkej. Labubu! Kamo, labubu! No dobře. 2 lidi ještě. Takže Spider-Man, Labubu, robot, plešounek. A kde počíváte, kde je tam Labubu? Tam se napadí bramborové. Ok, teď je to normálně. Takže on to nějaký bohač Labubu, jo? No dobře. Labubu byl trend v roce 2024, ne, 2025. No, dobře. Tak. Uj. Dobře. Aspoň jsem to zkusil. Musím to znovu. A co to je? Tornado. Dobře. Taky mám. Jsem dělal docela dobrý dojem.
No, okej. Pojď. Kdybych byl tam, tak jsem měl bramboru. Asi, nebo to by bylo někde pode mnou. Ne, už nevím. Začnu tancovat. Dobrý taneček. Teď se vám představím jako mistr tanečník. Ne, ok. 4, 5, 6 se šla pomstit. A jak mám vylez? To je prostě týpek si řekl, že to dá jen tak. No, když si tak řeknu a zamyslím se, tak vypadá jako Minecraft hovno. Dobře, tak. Dobře, tak uteču před takovými páčkama, kteří asi avkujou a mají bramboru. To máš, vem si. Co? Něco sekl úplně. Co? A co se stalo? Kamo? Vážně, Deadscape zase musí sát jen mě. Jo, konečně, tak. Ok, ale ještě nejsem dost ještě nejsem tak ragenutý, že tohle hru kvitnu. Dobře. No, angličtina za 5. Že by jsem to vážně konečně už. To je znamení, že to musím dokázat. Kamo. Je předtím, než kamo dělej, než se to zase to. Teď nesmím spadnout už. Ne! Já jsem místo Vojteho, já jsem místo chůze zmačkal tenhle dáš, no co to je. Dobře. Paní Bramborová už tady čeká na svoji první pusu. A možná viděla něco znepokojivého po té očí. No dobře. Tohle tady. Dobře. Tak, co bychom tak mohli ještě udělat? Slepice! Dobrý den, slepice! Dobrý den! Počkej, a ta fazole vypadá trošku... ale to nechci říkat, ale vypadá jako... Prostě představte si, když se někdo vykadí, takhle vypadá, boháč, když se vážně velký boháč, který miluje zlato, tak takhle to vypadá, když se vykadí. Prostě bude mít zlatý hov. No. Dobře, tak už začínáme, jsme v Egyptě. Jsem v tom? Pyramidu, já jsem tady... Počkej, ne, já jsem se... Čova. Dobře, dípek mě tam asi nechce, tak jdu tady. Nebo jako skáču. Kamo, tornádo. V Egyptě není tornádo. Nebo asi je, nebo... Ok, tak. Aspoň tady peřík.
rage bait. Jo, dobře, tak jako nevím, jestli to, že někdo bude mít čokoládu. Ah! Kamo! Díky bohu. Žádné tak. Máš úplně všechno. Tak. Ne. Já ani nevím, co se děje. Se nějak přežiju. No, hej, ale tornádo se tam je. Okay, tak aspoň tornádo se mě snaží varovat. Já jsem král Egypta. Ale tak nežu. Kámo, ta slepice se trošku předla, ne? S zrním. Trošičku hodně. Asi to slyšela. Ne! No. Tak jo. Co by tak ještě... Kamo. Ok, tomu se říká karma. Neměl jsem se smát slepici. Když není to, proč je trestné smát slepici. Dobře, tak aspoň dělám obíčko. Tak neudělám, no. No, vyzkouším to zelené, to by mělo být lehčí. Ne! Tak se napiju. Mně se to zase baglo, jo? Dobře. To, kamo. Hej, já jsem ani jednou ještě nevyhrál. Hej, dám tomu poslední šanci a pak už končím, nebo já na to nemám. Dobře, tak. Jak to zase tancovat? No tak proč ne já? Víte co lidi? Já už končím, já už na to nemám. Tak čau. Nebo ještě předtím, než skončí video, tak zatancuju. Nejlepší taneček. Autíčko. Jede, autíčko. Dobře, to je konec.